alaikum. Assalamu alaikum. Leitan Jaizu, hallo shay bikhair. Leitan Jaizu, hallo shay bikhair. Co s tebou? Tak jedem. Tak zkusíme se tam dostat tudy. Zase si to zvoral! Odkud se najednou vzal tenhle ten? Sedmá pozice vody. Profesionálové. V hlavních rolích v českém znění Otakar Brousek. Karel Heřmánek. A Petr Oliva. Body se mstí. Zase body. Co je to s ním? To pak vím. Asi to má radši skutečný. Ale takhle ho do akce nikdy nikdo nezařadí. Prošel jsem tvá hlášení, jsou velmi podrobná. Díky, pane. Ale zdálo se mi, že se jedna z mých nejlepších dvojic nějak zhoršila. 3745? Body a dojo. Nebo ještě přesněji 37 sám. Body. Ano. Jak se na to díváš ty, Jacku, mezi námi? I když se 3-7 nedaří, spolu jsou vynikající. Žádné spolu, Jacku. Body. Body patrně prožívá krizi. Jacku, všichni víme, že má krizi, ale já se tě ptám, proč? Zestárnu. Co? To je klidně možné. Ale to jistě ne. No opravdu, třeba profesionální boxeři. Jsou na vrcholu a najednou jim ujedou nohy. Boxují sice dál a dobře a dlouhou dobu, ale každý už ví, že to není ono. Zlobí je nohy. A jsou i mladší než je body. Má komplexní fyzickou přípravu? Ano, ale tu tady má přece každý z nich. A? No, jeho lékařské výsledky jsou prvotřídní. Kyslíková kapacita, zásoba glykogénu, všechno. Ale stejně by to vypadalo i s Randy Terpinem, kdyby odpadl. A co jeho reflexy? Neexistují žádné testy, které by je změřily s potřebnou přesností. Oni musí dělat rozhodnutí a odhady s rychlostí, na niž není žádný lidský nervový systém prostě stavěn. Nemohl by být přetažený nebo tak? To nelze vyloučit. Co bys dělal, kdyby to tak bylo? Standardní postup. Buď ho necháme na čas odpočinout a otestujeme ho, nebo zdvojnásobíme dávky ve všech směrech a znovu ho prověříme. Jak tomu říkáte? Hop nebo trop. Jak blízko je hranici možností? Zvládne další zvýšení? To byste musel zkusit. No, nejsme zaopatřovací ústav, Jacku, je to tak? Ne, pane. Rychle, dělej! Máte interval 3 minuty? Jo. Tak, ještě jednou, 2.
64. 65. 65, to se nepočítá. Dobře. Ale kdyby jsi počítal francouzsky, tak to vyšlo. S matikou by si asi poradil líp, hochu. A byl bys tebe dobrý diplomat. Hele, nerad dělám zámoří, to přece víš, ne? Pokyny. Každá řádka obsahuje jedno písmeno navíc. Odpovězte 1 až 5. Pokyny. Na obrazovce je chyba. Odpovězte A až E. Teď vám zkrátím čas na odpověď z 1,5 sekundy na 0,5 sekundy. Pokyny. Když lze zakódovat 8 dokumentů za 0,5 hodiny, kolik lze stihnout za 7,5 hodiny? Odpovězte A až E. Tak co, doktorko? Na mentálně retardovaného to bylo geniální. Na genia mentálně retardované. A co ty náhodné odpovědi, které jsem tam dal, abych vašeho Herbieho zmátl? Mám pocit, že náhodně zvolené odpovědi už tady nemohou zmást nikoho. A nejméně počítač. Má totiž zabudovanou funkci pro vyhodnocování takových výstředností, zvlášť pro vás. Fakt? Nenapadlo vás, že schválně odpovídáte chybně jen na otázky, na které znáte správnou odpověď? A neproniklo vám těmi kudrnami do hlavy, že počítač dobře ví o všech vašich schopnostech a vede si zvláštní záznamy o extrémních odchylkách od normálu a očekávaného výkonu? Co děláte večer? Pokud utíkáte k sexuálnímu šovinismu, tak mi připomínáte schořelé palivo. Jo, proč? Přisuzujete počítači vlastnosti mužů. Herbimu? A ještě něco. Přestože z něj děláte muže, zaujat především jeho vysokou výkonností, cítíte potřebu ponížit ho a tak mu dáváte zdrobnělá dětská jména, což lze například vysvětlit nejistotou v sexuálním vymezení vlastní osoby. Souhlasíte, Body? No jo, hluboko vnitru jo. Ale to, jak s tím bojuje, mě až masochisticky vzrušuje. Víte co? Vsadím celou pětku, že když si mě dneska vezmete k sobě a položíte na polštář, bude ze mě hned ráno neskutečná žába. Tak. To je 5 liber. Prosím, dám vám je hned. Až budu potřebovat pohádku, zavolám vám. Sbohem, hoši. Souhlasíte, Body? Hluboko vnitru, jo. Ale to, jak s tím bojuje, mě až masochisticky vzrušuje. Jak oceníš moje vyhlídky u královny kybernetiky? Dneska poprvé vidím, jak se myš pokouší svést kočku. A co ty se svými proslulými ambicemi v tomhle směru? Já jsem vypasený kocour a čekám na dobře vykrmenou myš. Sedm, sedm za 3. Alfa, dobře. Pane Kauli. A doktorka Rosová, Bodyho složka. Ano, moje zpráva z minulého měsíce se potvrzuje. 10% snížení mentálních schopností v tak krátké době? Je možné, že testy, které prováděla moje předchůdkyně, byly nadhodnocené. Ale můj první výsledek s jejími závěry souhlasí. Doyleův koeficient se podle očekávání nezměnil. Už jste se s něčím takovým někdy setkala, paní doktorko? Ne, ale nechala jsem si poslat výsledky z jiných ústavů a databází, ale nějakou dobu je budu zpracovávat. V posledním testu se objevila věc, která může být významná. Ano,
Odchylky v bodího výkonnosti se snížily, když jsem zkrátila dobu reakce. To jsou výsledky v intervalu 10 sekund. 6, 4, 2. Čím méně má času, tím je lepší? No, dá se to tak říct. A jak jinak? Když přemýšlí, tak jedná hůř. To zní ovšem jinak. Fakta jsou fakta. Řeknete o sklence, že je poloprázdná nebo poloplná? Když je to malá sklenka, je v ní whisky, řeknu, je poloprázdná. Děkuji, doktor. Šel pít do baru. Jaký je to bar? Kárová pětka. Ještě něco? Ne, snad jen, že dnes není veliký fešák. Co myslíte? Musel projít tvrdým výcvikem, je zbytej. Děkuji, 7-7 můžete jít domů. Alfa, konec. 7-7 ústředí, končím. 19 hodin, přesně. No, pojďte. Zdravím. Chtěl jsem odejít. Pořádku, nezdržím se. Kde jsi tomu přišel? Půjčil mi to body. Vše jednou poprvé, víte. Jste tady soukromně? Divím se, že máš během tvrdého výcviku ještě energii chodit do společnosti. Však víte, co se říká. Tvrdá práce bez rozptýlení člověku škodí. Pravda. Doyle, zklamal jsi mě. Co? Tvé výsledky jsou, řekl bych, neuspokojivé. Neuspokojivé? Ztratil jsi elán. Já, že jsem ztratil elán? Ano. A nikdo jiný ho už neztratil. Dobře, chyťte mě. Ale nefér. Co je podle tebe s bodím? S bodím není vůbec nic. Nic? Jack to do nás hustí naplno. Jeho simulace jsou horší než realita. Fakt. Ty to zvládáš? Jo, ale body tím vším prošel ještě před vstupem do CI5, já ne. Třeba ho opakování nudí. Důležité je, že tomu tempu nestačí. Překoná to. A co? Cokoliv. Co cokoliv? Já nevím. Ty ho chceš krýt? A před čím ho chci krýt? Před ničím. Tak co? Krýt ho obecně. Chcete mi tu snad říct, že to jde s bodím z kopce? Zítra dostaneš úkol úrovně 7, jen teoreticky. Jo. A budeš moct vybrat od oddílu 3 muže. Máš možnost Drake, Body, Charlton, Fields, Taggart, které 3 vybereš? Doyle, které 3? Charltona, Taggarta a Fieldse, ale jenom zítra ráno, ne další. Další týden? Měsíc, rok? Zapamatuju si to. Slečna Blacková, Jennifer Blacková? Ano. George Cowley, CI5. Těší mě. Znám vašeho očima, plukovníka Barretta z VP. Ach, tak. Je to trochu narychlo, ale možná byste se uvolila se mnou poobědvat. Už mám bohužel něco domluveno. Se Susan Radcliffeovou. Dovolil jsem si schůzku výjimečně vaším jménem zrušit. Zrušit? Ano. Můžete jí zavolat z restaurace. Rád bych s vámi mluvil o jistém panu Bodym. Pane Cowley, i když znám Bodyho nějakou dobu, asi ho neznám tak dobře, jak myslíte. Nemáte nějaké osobní problémy? Ne, vůbec ne. No, promiňte mi tu choulostivou otázku, ale nevšimla jste si, zda nemá potíže se ženami? Tak mezi námi. Věřte, že Body žádné takové potíže nemá. To my ženy máme potíže s ním. Ale co jsme emancipované, máme naštěstí i jiné starosti. Jak často jste se viděli v poslední době? Dost často. Víc než jindy? Možná. Zaznamenala jste v jeho chování nějakou změnu? Pane Cowley, je to opravdu nutné. Absolutně. Nemáte přehnané starosti?
Slečno Bleková, co do času, peněz a vybavení, je výcvik jednoho agenta CI5 čtyřikrát tak dlouhý a stojí dvakrát tolik než výcvik pilota letadla. Navíc je plně kvalifikovaných pilotů po celém světě daleko víc, než jich je možné vůbec zaměstnat. Já na druhé straně nejsem schopen zaplnit mezery v mém týmu, i když si mohu vybírat ze špiček celé britské armády. Lehčí je nahradit artistu na vysuté hrazdě v krkolomné sestavě, než jednoho z mých mužů. Přesvědčil jste mě, ale obodím vám bohužel nemohu nic víc říct. Myslete na to, třeba vás něco napadne. Dobře. A zatím, ano? Když se spolu sejdete, pozorujte ho trochu. Špehovat ho? To trochu přeháníte. Chci mu pomoct. Mám stále pocit, že mi do toho nic není. Víte, že se nám tu nevede špatně. Stále je to jedno z nejpříjemnějších a civilizovaných míst na světě. A všichni máme nezadatelný zájem na tom, aby to tak bylo. I když ne všichni si musí nutně pošpinit ruce. Můžeš, body? Jo. Tak to zkus. Kdybys byl kočka, Bory, měl bys už jen 5 životů. No, ještě jednou, brácho. Vezměte malé dítě, šílete, má kbelíček. Naplní ho pískem. Písek udusá. Kbelík obrátí. Opatrně ho zvedne. A má dům z písku. A potom najednou vezme lopatku a ten domek z písku zničí. Kdybychom otiskli kvalitu takového skázonosného činu do každého pohybu, do každého nepohybu v našem životě, žili bychom se svobodným myšlením. Stejně tak jako tohle tříleté dítě. Jak je možné, že dítě jedná z nějakého důvodu, i když nemá čas, aby mohlo nějaký důvod vůbec pochopit. Motiv a pohyb je u něho sjednocený celek. To, co dítě udělá, aniž by se to někdy učilo, se ty musíš naučit. Ať máš udělat cokoliv, musíš najít způsob, jak. Podívej, máš to sem blízko. Ale vážně si myslíš, že spolu musíme chodit právě sem? Je tu hezky, sůl země.
6 světlejch piv a 1 brambůrky. 6 světlejch piv a 1 brambůrky. Tak sakra, ano, 6 světlejch piv a 1 brambůrky. Rychle, rychle. Je zajímavé, že právě vy na západě, kteří jste první, začali rozlišovat mezi duší a tělem, máte takové starosti a tolik se přete o to, kam tu duši umístit. Jedni myslí, že je v krvi, jiní v játrech, další ji dávají do srdce, do hlavy. A když začali postupně pronikat do mechanismu těla, sledovat je pod mikroskopem, zjistili k svému úžasu, že duši není možné nalézt. Bohužel se obávám, že vám dobře nerozumím. Říkáte, že něco není v pořádku s Bodyho duší. Zase chyba. Pokud existuje něco jako duše, potom nelze říci, že by s ní nebylo něco v pořádku. Duše je duše. Je dokonalá. Pokud však není duše, která jedná skrze tělo, spokojená s tím, jak tělo jedná, pak je tělu a ne duši velice zle. Tak, kde stůně? Tady. Je to zlé? Nejhorší. Sednem si. Hej, John. To byla jenom náhoda. Objednám vám jiný. Ne, kde pak? Já vám to objednám. Ne, kotě. To půjde na mě. Jill, nalej těm dvěma to, co pili. No tak, hodí. Už se nemrať. Nestačil si nabít? Zaseklo se to. Je to výjimečná situace. Vždycky je to výjimečná situace, tak si to musíš seřídit. No jo. Mám to udělat, než se mi otevře padák nebo při pádu. Než dopadneš na zem. A teď 3-7. Nekruci. Vážně? Šlo ti to jedna báseň? Jo, jsem z toho celý pryč. Jo, výjimečná situace 4-5. Dojle! Pokyny. Z každé řádky vyberte písmeno, které tam nepatří. Číslo 1. Číslo 2. Číslo 3. Číslo 4. Číslo 5. Zajímavé, Body. Nezačal jste dobře, ale v poslední sérii máte úspěšnost celých 100%. Fakt? No, já měl vždycky dobrý závěr. Jo, ve finále byl vždycky na ocase. Jenže váš vynikající závěr je v takovém rozporu s vaší normou, až ho budu muset z pozorování vypustit. To není fér. Něco mi říká, že jste znal odpovědi na otázky předem. Jasně, ten si dělal taháky už v kolíbce. Máte pro svůj výkon nějaké vysvětlení? Ne,
Vlastně hodně jsem hrál v poslední době na automatech Hvězdné války. Nezdá se vám, že jste na takové věci poněkud starý? A ten první bandita, na kterýho jsem narazil, měl jen jednu ruku. Sundal ho hned? Jo, vyhrál jsem 1600 pence. Měli metrák. Začal brečet? Brečet? Stačili na 3 banány. Tomu bylo 25. Dobře. Se 4-5 všichni spokojeni? Tak. 3-7. Bory. Jacku? Fantastický. Dal se dohromady. Zapomeňte všechno, co jsem kdy řekl o něm a o jeho stáří. Kondice taky výtečná. Jste spokojen s jeho fyzickou kondicí, doktore Hedley? Ano. Klidový puls 42. Kapacita plic 5,5 litru. Můžeme ho poslat do Derby a vsadit svůj důchod. Doktorka Rosová? U toho agenta vám budu muset oponovat. Podle mého odborného mínění je třeba u 3-7 zrušit stávající klasifikaci a podrobit ho hloubkovému vyšetření. Blbost. Doktorko Rosová, všichni jsme pozorně četli vaše zprávy a jsme si jisti, že vaše měření, ať už znamenají cokoliv, jsou velmi přesná. Jen jestli se týkají věci. Během posledních 10 týdnů testy a pozorování jasně ukázaly, že jeho intelektuální schopnosti na všech úrovních, věmové, logické, intuitivní, krátkodobá a dlouhodobá paměť, si ve vzájemných relacích odporují a jsou nevypočitatelné. Navíc jsem srovnala strukturu jeho hlasu za stejné období. A došla nakonec k závěru, že 3-7 není duševně v pořádku. Doktorko Rosová, neříkala jste, že poslední výsledky jeho testů jsou více než působivé? Přesně tak jsem to řekla. Více než. Zlepšení je příliš nápadné. Mluvíme tady určitě o téže osobě? A nepostřehli jste žádnou podivnost v jeho celkovém chování? Co se vám zdá divné? Většinu času se chová jako dítě. Doktorko Rosová, či to muži mají zabíjet a být zabíjeni? Stojí stále tváří v tvář smrti. Ne žádným simulacím. Smrti. A jen díky nim mohou žít ostatní občané v relativním klidu. Chlapi jako Body si dělají ze zranění a smrti jen psinu. Promiňte, Jacku, jde o otázku míry. Co třeba ta událost s vodní pistolí? Ach, bože můj. Tohle není normální. Doktorko Rosová, jenže tihle lidé nemají normální povolání. Co pak si nemohou sem a tam prostě jen zašpásovat? Když to neoslabí jejich duševní rovnováhu, ať si dopřejí prosté, neurvalé mužské legrace, co chtějí. Neměli bychom se tady otočit. Neříkal jsi, že jsi tu už jednou byl? Pokud jsem to říkal, tak to bylo v noci. Proč jezdíme pořád za ním? To nevím. Kate Rosová. 41/45/16. Sekce životopisy. Operativa CI50. 0298/B11. Klasifikovaný subjekt 3-7 body. Přístup odmítnut, udejte komunikaci podle hlasu. Kate Rosová, mám tě srovnat s pěkným letním dnem. Jsi stále milejší. Identifikace kladná. Vida. Životopisy. Operativa CI5, subjekt 3-7 body. No jo, pořád ukázněný a milý. Kde jsi ho poznal? Děláme spolu. Co děláte? Sekretářky. No tak. Ne, vážně. A jaké sekretářky? Pro jednu spisovatelku. Vážně? Jo. Každý den nám diktuje jednu kapitolu. Oběma na jednou? Jo, Body píše jeden den, já zas druhý. On píše na stroji a já stenografuju a naopak. A jaké knihy? Bondovky a románky. Kolik jí je? 90. Je Vikářová žena. To ti nevěřím. No jo, hluboko vnitru jo. Ale to, jak s tím bojuje, mě až masochisticky vzrušuje. Souhlasí to i s mými záznamy tady na grafu. Teď vám ukážu další záznamy. A ten první bandita, na kterýho jsem narazil, měl jen jednu ruku. Sundal ho hned? Jo, vyhrál jsem 1600 pence, měli metrák. Začal brečet. Brečet? Stačili na to 3 banány. Bylo mu 25.
když nechám stranou jeho humor, zajímavá je frekvence. Jsou to oblasti výšek a harmonie, které nejsou téměř nikdy pod kontrolou mluvícího. Ale co to vlastně dokazuje? Když shrneme pozorování posledních několika měsíců, máme klasický případ opakovaných period radosti a deprese. Jakési trauma, které lze lokalizovat do několika týdnů. Tichá voda břehy, milé. Uhni pryč! Co to má znamenat? Nebuď nafrněný, některý z nich to přece docela uměj, ne? No jo. Tak to je 29, 50. Doyle. Ray Doyle? Jo. Druhý závod. Dobře. Body ho nikdy nepoznáme, i kdyby se mu stalo něco nepříjemného. Co pak neukazují jeho výsledky po fyzické a psychické stránce, že se opět dostává do staré formy? Právě naopak. Všechno nasvědčuje tomu, že se blíží zvrat. Zvrat? Získaná data jsem použila pro výpočet podle teorie výskytu katastrof. Zvrat k horšímu nastane tehdy, když je subjekt náhle, třeba i násilně, převeden z jednoho stavu bytí do druhého, tedy v opačný stav. Rozumím. No, vy mě neberete vážně. Kdybyste se pokusila mi to vysvětlit jako laikovi. Výborně. Podle mě, a to jsem vzala v úvahu všechny údaje z výcviku od Jacka Crane'a, podle mě... si Body zahrává se smrtí. Body! Tak a teď se ukáže hochu, jestli umíš doopravdy jezdit. Při výcviku se vystavuje takovému riziku, jaké odpovídá lehkomyslnosti a touze se předvést, jak jsem to vypozorovala při našich testech. No, obávám se, Kate, že vás ještě pořád nemohu brát vážně. Jedem! Dělej! Tady! Snad nesklame! Aby se to rozjelo! Co? Musíš to otáčet! Kde? Tady! Jasně! Jo! Zombas! Už začal závod? Ne, to se jenom rozehrývaj! Myslíš si o sobě, že je místní šampion, že vždycky vyhraje. Co jsou zač? To jsou soupeři. Musíš jim to nandat, broučku. Potom ti bude zobat z ruky každá letuška z aerolinek, co jich je na světě. Thank you.
Dokázal jsi to, dokázal jsi to, ty jsi to celý vyhrál. Jel jsi jak mistr světa, chlape. Co jako to se mnou bylo? Billy je mrtvej, Doyle je král. Fantastický. Marty, příště si to pojedeš sám, rozumíš? Co se děje? Vždyť jsi jel skvěle. Jo, ale ten chlap mě chtěl odblokovat a to je nebezpečný. Tak nesu. Tak nesu, čapu, jsem vítěze. Neřekl bych, že by si ho zasloužíte, ale budu k vám na to ještěj. Začíná je štvát. Jo, zřejmě od někud zná. Myslíš, že se porvou? Ne, to ne. Jak to můžeš vědět? Kdyby se to rval, přijde o místo. Sekretářky? Už by si nikdy neškrtl. Ukážu vám tedy poslední věc. Vyhledat data 009/8/B klasifikace 11. Vyvolat 370C25, opakovat a tisknout. Hele! Když odjíždíme. Jen se mrkne. Co se děje? Bude závod! Jaký závod? Vyzval Kinga k závodu do vrchu. Jdeme. Co je to? To jsou vybraná data o všech mužích, kteří sloužili ve zvláštní jednotce s Bodím v zámoří, než začal dělat tady u CI5. Trela? Znal jsem ho, byl to dobrý voják. Mrtev. Ano, nehoda na staveništi. Pokoušel se tam někoho zachránit. Philpott. Havárie. Mrtev. Vím sám velmi dobře, že někteří z těchto lidí již nežijí, doktorko Rosová, ale myslím si, že v tom zbytečně hledáte záhady. Tak, kdo to vyjede? Dobře. Začneš. Žádný z těch mužů už nežije, pane Kauli, a žádný z nich nezahynul v akci. A je to. Dobře. Nedělám to kvůli tobě. Ale kvůli motorce. Jo. Musíš se pořádně rozjet, jasně? Jo. Jo. Ale zas to nepřežeň. Proč? Uděláš kotrmelec. To je váš graf? Jistě. Udělala jsem si dokonce srovnání se statistikou odchodů z armády u podobných služebních jednotek. To vidíte tady. Poměr mezi počtem násilných smrtí a počtem žijících členů bývalého bodyho oddílu je více než desetinásobný. Byli najati na výjimečně riskantní práci. Kapou jak mouchy. Vykonávají riskantní úkoly jako potapěči. Pronásledují nebezpečné zločince. Ale i ve zcela bezpečných zaměstnáních. Poslední případ se stal před 2 měsíci. Byl to muž z bodyho čety. Jestli mi zničíš motorku, tak si mě nepřej. Jdeme. My tu zůstaneme? Nebo vzbudíš ho? Co na těch klaunech vidíš? Já nic. Sejdeme se v baru. Zvám vás. Je to hodně nebezpečné? Přijde na to, kdo to řídí. Je to nebezpečné? Jo, strašně. A může se zranit? Taky zabít. SZ, co to znamená? Jen moje zkratky. Způsob smrti. S je vyšetřující soudce a to je jeho výrok. N je nešťastná náhoda, Z je zabití. A rozdělí nás jen smrt. Co to je? Heslo zvláštních jednotek. Tak to vidíte. Nemyslíte si, že by se mělo zvážit, zda je teď Bodý schopen vykonávat tak náročné úkoly? Musíme se teď rychle rozhodnout. Sežeňte mi další podrobnosti. Tak naléhavé to není. Možná ne, ale jistotu nemáme. Kdo jede první? 2 pokusy? Jo. Jedu první. Hele, neznáme my se od někud. Tak co? Ha ha!
Nedokázal to. Zajšťák, máš ještě jeden pokus. Ty to určitě zmákneš příště. Začal jsi dobře, Vili. Co ty na to? Máš po mně ještě jeden pokus. Co se mu stalo? Viděl mě. Neboj. Tak to jsi chtěl? Ne, víc. Kauli, CI5. Ano, už vás čeká. Děkuji. George Kauli. Zdravím vás. Doktorka Rosová. Tohle je přehled Williamsova případu. Ano. Díky, Davide. A tohle je jen část zbytku. Inspektore, v telefonu jste naznačil, že případ není uzavřen. Bohužel zůstal nevyřešen. Nemáte nic? Co podezřelý? Bylo to v týdnu, kdy bylo volno. Sjeli se sem motorkáři z celé země, dobře 5000 lidí, a z nich nejméně polovina neměla a dodnes nemá pevnou adresu. Podezřelí jsou všichni. Jaký seznam chcete? Těch, co dostávají časopis Motocyklový svět? Říkal jste, že se tam popral. Zpráva mluví o podlitinách a odřeninách a dalších pohmožděninách, které odpovídaly popsaným úderům a obdrženým ranám. Williams byl přece vycvičen k boji. To je možné. Takže to byl někdo s podobnou kvalifikací. Možná. Nebylo jich víc? Tehdy tady byly nejrůznější gengy, samé menší kluby, odevšad. To se přece dalo vysledovat. Jistě, a to jsme také samozřejmě udělali. Ostatní oblasti spolupracovali, ale mají co dělat s vlastní kriminalitou, víte? Ano, tím to bude. Williams se násilí nijak nevyhýbal. Ve službách této zemi. I předtím. Ale ne, než byl propuštěn. Možná ne tak nápadně. A co ta žena? Co nechtěla svědčit? Ta přítelkyně? Proč odmítla mluvit? Šok nebo strach zemsty. Zkoušel jste ji přesvědčit? I kdyby promluvila, nemohla by nikdy obstát u soudu. Obhajoba by ji roznesla. A teď zmizela? Máte její fotku? Dáte mi ji? Jistě, že. Díky, inspektore. Hej.
Nějak ses nám zamyslel, nebo si chceš prodloužit víkend? No, docela se mi tu líbí a tak se tady asi projedu. Jestli chceš vyvolat pozdvižení, měl bys si to rozmyslet. Nemám od tebe čekat podporu? Ne. Když budeš mít Mahler, tak mě vynech. Mahler? Jaký Mahler? Mám strach. Neboj se, naskoč. To je jenom tak pustíš, Billy. Kde je Body? Kdo ví? Měl jsi na něj dohlížet? Jo, ale když jsem zjistil, co chce dělat, tak jsem ztratil zájem. A co chce dělat? Ani nevím. Něco mezi vlastním uspokojením a touhou po smrti. Cože chce? Mně se neptejte, dal jsem o toho ruce pryč, úplně ztratil rozum, odjel si to rozdat někam do kopců s partou andělů. Co? Blbost, co? Oni totiž zabili kolegu z jeho bývalé čety. Zabije je. Ale to by byl konec CI5. A kam jel? Musí být tady někde. Byla jsi tahle holka? Ano, byla. Viděla jsem ji. A pořád se točila jen kolem Bodyho. Oni se znali, co? Byla Williamsovou snoubenkou. Je jich na nás fakt moc. Jen se neboj. Johne? Tak ona přece jen mluvila. Měla přece držet klapačku. Dělej, Jimmy. Dělej, Jimmy! Zůstaň tam! Body, pomoz mi, utáhni to a já tě tady na místě zastřelím. Tihle zabili Kate'a Williamse? Ano. Dokážete to říct před soudem? Mluv! Ano, dokážu. Tady je 8-5, okamžitě jeďte do nádražní 20, je tam hlášený únos. Všechno jasné? Rozumím, nádražní 20, únos. Pane. Ano? Smím se na něco zeptat? Na co? Kdybych ho uškrtil z máčk, byste to... No, co myslíš? Co myslíš ty? Možná by to udělal. Jo. V českém znění dále hráli Václav Knop, Dagmar Čárová, Jana Mařasová, Jan Hanžlík, Jiří Šašek, Jitka Sedláčková a další. Překlad Radovan Charvát, úprava Alena Sekerová, asistentka režie Marta Štrangmillerová, zvuk Miloslav Přerost, Karel Jaroš, produkce Mirka Rychlá, režie Petr Pospíchal. Vyrobila česká nezávislá televizní společnost Nova 1996.